an industry that treats troubled kids. The treatment which some of these children undergo is a matter of controversy. It costs $17,400 to send the average youngster to Elon for 1 year. Told you in so many words, they think you suck as a person. So I turned black and blue. Where I stood no chance even in defending myself. You're not gonna get out of here. Troubled teen industry jsem to už rozebírala několikrát. Je to už delší doba, kdy jsem vydala první video a pokud jste ho nevěděli, doporučuji se na něj podívat před tady tím pro úplný kontext toho, o čem se dneska budeme bavit. Dneska totiž rozbereme školu Elan, což je asi nejznámější zařízení tohoto typu, který fungovalo od 70. let minulého století a zavřený bylo až v dubnu 2011. I přesto, že už dlouho na povrch prosakovaly zprávy o nevhodným chování ke studentům. Studentům bylo ubližováno nejenom personálem, ale i ostatními studenty, kterým to nakazoval právě ten personál. Několik studentů se pokusilo utéct a přišlo o život. Jeden student přišel o život přímo ve škole jako důsledek jednoho z trestů. A možná byste čekali, že po právě tady tom incidentu byla škola zavřená. Ale ne. Řekněme, že škola byla otevřená v roce 1970 a už v roce 1975 úřady odebraly z Elan School 11 dětí kvůli obvinění ze špatného zacházení. I přesto trvalo od tohoto prvního velkého incidentu přes 30 let, než školu skutečně úřady zavřely. A i když se tenhle ústav nazývá škola, tak ve skutečnosti se tam učilo 3 až 4 hodiny denně a nebyly tam žádný diplomovaný učitelé. A teda ani žádný diplomovaný psycholog. Psychologové nebo terapeuti. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se na to. Troubled Teen Industry má předchůdce v rehabilitačních programech pro lidi závislých na různých látkách. Ty začaly být zakládaný na konci 50. let a co se problémových teenagerů týká, programy pro jejich nápravu se od toho oddělily přibližně o 10 let později. V té době se nazývaly programy pro modifikaci chování a měly předcházet a potírat zločiny páchaný mladistvými. Už na konci 60. let existovala řada programů, některý působily jako školní zařízení, některý byly víc v přírodě, ale všechny cílily na reklamu, která hrála na city rodičů. Tyhle zařízení byly prezentovaný jako něco víc než škola. Jako místo, kde se stanete součástí komunity, která vás přivede na tu správnou stranu. Ať už jste měli problémy s nějakýma látkama ve škole, nebo jste si ubližovali, a nebo jste byli třeba jenom moc živý dítě, protože i takový lidi tady skončili. Chápete, prostě si můžete jenom procházet pubertou a odmlouváte. Ale byly 70. léta, spousta témat, který se dneska víc otevírají, byly v tu dobu nepřípustný a mít problémový dítě bylo nepřípustný. Rodiče častokrát čekali, že tímhle tempem jejich dítě brzo skončí buď ve vězení nebo na psychiatrii a obojí opět bylo nepřípustný. A pro tyhle případy v roce 1970 byla založena Elan School. Školu založil psychiatr dr. Gerald Davidson, což byl teda asi jediný psychiatr, kterýho škola za celou svoji historii viděla. Druhým člověkem, který ji založil, byl bývalý závislý na Joseph Ritchie, který v celém příběhu bude hrát největší roli a spolu s nima tam byl ještě investor David Goldberg. Nejdřív vznikla takzvaná Elan One ve státu Maine. Nebyl to ještě přímo Troubled Teen program, byl to program pro lidi od 18 let, který měli problémy s návykovými látkama, protože k tomu měl teda Joe blízko. On totiž nějakou dobu pracoval na klinice, kde se on sám léčil a rozhodl se založit si vlastní kliniku. A tak vzal svého kamaráda s titulem, aby mu tady ten záměr posvětil, protože vaše léčebné zařízení bude vypadat líp, když k sobě budete mít alespoň jednoho odborníka. Jenže řekněme, že Joe hlavně hnali ty peníze, který v tom viděl, než touha skutečně pomáhat lidem. A tak když viděl, jak populární a výnosný začínají být programy pro teenagery, rozhodl se expandovat i sem a otevřel teda Elan School. Ta se nacházela ve městě Poland, taky ve státě Maine, a byla pro děti od 12 oficiálně do 18 let, protože v ten moment jste byli plnoletí a mohli jste se odhlásit, ale stávalo se, že ty pacienti tam za tu dobu měli tak vymytý mozky, že tam prostě zůstávali i po svý plnoletí.
plnoletosti. A dokud to jejich rodiče platili, tak Joe nic nenamítal. Běžně tu ty děti byly 2 až 3 roky, ale známe i případy studentů, který tu byli klidně dvojnásobek času. Školní pozemek měl 32 akrů a byl uprostřed ničeho, aby ty děti prostě nemohly utíct, že jo? A další věc je, že spousta těch dětí, které se do Elan dostali, pocházely z dost dysfunkčních rodin a i kdyby utekly, tak prostě měli pocit, že vlastně nemají kam jít, kolikrát fakt neměli kam jít. A nepomohlo tomu ani to, že všichni se tvářili, že to, že se dítě dostalo do Elan School, je vždycky chyba toho dítěte. Nikdy se nemohlo stát, že rodiče selhali ve výchově, nebo oni byli ten problém, ne, prostě vždycky to bylo nevděčné dítě, který si zaslouží tady být. Webovky nebo novinové články vás lákaly fotkama vysmátých dětí a rodiče nemohli tušit, že je to všechno nahraný. Inzerovali se lekce ježdění na koni nebo plavby po přilehlém jezeře na kánojích, spoustu sportovních aktivit, komunitu lidí, která si prochází podobnýma problémama jako vy a porozumí vám, a taky teda samozřejmě skupinový i individuální terapie. To, že v budově nebyl jediný odborník, to už se do toho článku nevešlo. Hlavně teda ty články a později i webovky apelovaly na rodiče s tím, že vědějí, jak opuštěně se cítí, když se dostali právě sem, a oni v Elan vědějí, že rodiče svým dětem dali všechno, co mohli, a ty děti to teďka prostě zahazujou. A pro rodiče je přece ta nejsmutnější věc, když vidí, jak si jejich dítě ničí svoji budoucnost. Elan nemůžou rodičům nabídnout zázraky, ale můžou jim nabídnout naději, že to jejich dítě ještě změní směr svého života. A nejenom, že tam vlastně nejsou žádný určitý informace, jak Elan funguje, celý ten text je jenom o tom, jak ty děti jsou hrozný a rodiče jim dali všechno, co mohli. Opět se dostáváme k tomu, že v Elan světě nikdy nic není chyba rodičů. Jsou tu jenom nevděční pubertáci a rodiče, kteří se očividně jednoho dne vzbudili a doma měli úplně vyměněné dítě. Není tu žádná možnost, že ty rodiče selhali a to dítě se na sebe snaží alespoň nějak přitáhnout pozornost, protože se mu třeba žádný nedostává, nebo se snaží nějak otupit svoje trápení, protože se s tím nemá komu svěřit. Tohle je obyčejná manipulace, protože rodiče mají pocit, že je teďka někdo na jejich straně a tím pádem je větší šance, že svoje dítě tady to zařízení pošlou. Už první rok, co byl Elan otevřený, do školy nastoupilo přes 100 dětí. It used to be that we had bad kids who were locked away in reform schools and sick kids who were locked away in mental hospitals. But in the past decade, we've been seeking an alternative. Instead of simply punishing unacceptable behavior, we've been looking for ways to change that behavior. This facility called Elan claims to be able to do that. Většina z nich se buď potýkala se závislostí na něčem, nebo byla hluboce psychicky poznamenaná svýma rodičema. Nebo obojí. Tyhle děti dost často potřebovaly prostě zdravou rodičovskou postavu, která by je milovala a zároveň jim nastavila nějaký zdravý hranice. Potřebovaly někoho, o koho by se mohli opřít a kdo by tu pro ně byl. A to častokrát prostě jejich opravdoví rodiče nebyli. Neříkám, že z takového zázemí přišli všichni, to rozhodně ne, ale poměrně velká část, jo. A jako řešení bylo tohle zařízení, který nebylo dobrý v žádném směru. They're like, well, next week we're going to look at boarding schools and just pack enough stuff, you know, for a week or whatever, and we're just gonna go look at like 2 or 3 different schools. So I was like, okay, cool, you know. Called my friends. I was like, oh, I'm gonna be gone for a week. I'll see you in like a week, you know, da-da-da-da. Packed like a bag, took all my music with me, because I didn't go anywhere without my music. Left everything else behind. Takže rodiče buď svoje dítě do Elan přímo odvezli, nebo si najali lidi, který to dítě legálně unesli. Legální únos je oficiální termín a je to přesně to, jak to zní. Někomu zaplatíte, aby klidně uprostřed noci unesl vaše dítě a dopravil ho do nějakého podobného zařízení. A je to šílený, už to samý může člověku způsobit pořádný trauma, protože si sakra myslíte, že vám jde o život. A nechápu, že to vůbec může být legální. Když jako novej přijdete do Elan, okamžitě se jdete osprchovat pod dozorem, aby personál viděl, že se dovnitř nesnažíte nic propašovat, a dostanete společníka, který vás má províst tím, jak to tam funguje, jaký tam je program, jak se tam žije. Zároveň to je ale někdo, kdo byl v programu už dlouho a dalo se mu věřit. Stal se z něj takovej váš nadřízený a měl vás právo trestat. Takže častokrát se stávalo to, že tady ty mentoři se snažili ty svoje přidělené členy zmanipulovat do nějaký zakázané situace a pak je za to trestali. Studenti v Elan se dělili na strengths
a non-strength. Vlastně jako silný a slabý, nebo silný a nesilný, ale nesilný včetně zní fakt divně. A pokud jste teda byli označený jako slabý, nesměli jste během dne ani mluvit, pokud jste k tomu nebyli vyzváni. Slabí byli lidi, kteří v Elán byli noví a ještě se nevyšplhali po tom jejich žebříčku, nebo taky lidi, kteří dělali problémy. A dostat se do problému mohl opravdu kdokoliv. Samozřejmě problémoví byli lidi, kteří se snažili utíct, ale taky ty, kteří mluvili bez dovolení. Ty, který si tomu svému společníkovi stěžovali na něco ohledně Elán. Do problémů jste se dostali, pokud jste se sprchovali déle než 3 minuty. Pokud jste se chovali podezřele, pokud jste koukali z okna, pokud jste kreslili něco, co bylo zakázané, pokud jste pomalu pracovali, nebo jste třeba v noci předstírali, že spíte, ale i pokud jste nespali. Protože se předpokládalo, že pokud nespíte, chcete utíct. A bylo toho teda mnohem víc. Silní byli zase ty, kteří už v programu byli nějakou dobu a plnili, co se jim řeklo. Byli to důvěryhodní lidi pro ten personál, personál jim mohl věřit, měli taky různé benefity, jakože třeba mohli mluvit bez vyzvání a supervizorovali ty nově příchozí studenty. A tady ta pozice, kdy jste koučovali toho nového studenta, se doslova jmenovala Big Brother. Jakože to si nedělám srandu, co tady to sakra je. Silný taky donášeli na ostatní. Jednoduše proto, že buď měli tak vymitý mozky, že si skutečně mysleli, že dělají dobře, nebo to dělali, protože nechtěli spadnout zpátky na úroveň slabých. Každý dítě v Elán mělo nějakou svoji práci, kterou vykonávalo, byly rozdělený do skupin podle toho, jakou práci měli na starosti. Byla tu teda úklidová skupina, kuchyňská skupina, která měla na starosti vaření, business skupina, ta řešila papíry, doslova měli na starosti účetnictví, papírování ohledně nových studentů. Měl by to dělat personál? Samozřejmě. Ale proč, když na to máte skupinku studentů, jejíž rodiče vám ještě platí za to, že tam ty lidi jsou? Byla tam taky komunikační skupina. Ta zprostředkovala studentům zprávy z vnějšího světa, protože samozřejmě, že studenti jinak neměli přístup k novinám nebo později k tomu internetu. Pak tam byla skupina takových policajtů, která prostě dohlížela, že všichni dodržou pravidla. A pokud někdo třeba promluvil nebo se usmál bez dovolení, měli takovou tabulku se jménama a k tomu vašemu jménu udělali značku a potom tu tabulku předali někomu z personálu a následovali tresty. Tyhle lidi zároveň moci hlídali, jestli se někdo nesnaží utíct. Některý hlídali vevnitř, některý venku v lesích, což teda v zimě muselo být fakt jako super. A abyste si nemysleli, tak nově příchozí studenti ještě navíc teda dostali fluorescenční oblečení, aby bylo případně lehčí najít, kdyby se pokusili utíct. First thing they learn is you're not going to get out of here. If you burn the place down, we'll sleep in a tent together. You know, no matter how many times you run away, we will go and get you. Navíc se nikomu nemohli věřit, protože každý vás mohl nahlásit za cokoliv a následoval trest. Navíc pokud jste se zalíbili Joeovi a Joeovi jste se zalíbili tak, že jste byli velmi poslušný dítě, mohli jste od něj dostat nějaký special dárky. A to taky dost podpořilo, aby na sebe ty studenti zájemně donášeli, protože prostě chtěli ty svoje privilegia, chtěli si alespoň trošku přilepšit. Porce jídel, které děti dostávali, nebyly velký. Spousta dětí bylo podvyživených, kolikrát jim byly odpírané i pauzy na záchod. Personál to dělal prostě jenom protože mohl. A děti se museli dovolovat hnedka několika lidí, pokud potřebovali na záchod v době práce, což teda byla velká část dne. Takže co dělali, aby tomu ty studenti předešli, bylo, že prostě nepili, aby nemuseli na záchod. Takže nejenom, že byli podvyživený, byli i dehydrovaný. Několik prvních měsíců, kdy jste do Elán přišli, jste ani nemohli zavolat svým rodičům. Nemohli jste zavolat totiž rodičům do té doby, dokud jste byli považovaný za slabý. Hovory byly výsadou silných. Personál rodičům tvrdil, že volání na děti nebude působit dobře, ale dával jim teda vědět, že se vám jako daří dobře, posílali fotky, na kterých jste byli vysmátý, takže rodiče neměli strach. To, že ty fotky byly nastageovaný, už oni nevěděli. Taky jako slabí jste nemohli psát domů nebo vůbec přijímat dopisy. Zaměstnanci je před váma roztrhli, ještě zalepený, aby vám prostě ukázali, že nemáte nárok. A když se teda konečně získali právo mluvit se svýma rodičema a mohlo to trvat klidně několik měsíců, na všechny hovory dohlížel někdo z personálu a pokud byste řekli něco, co jste neměli, okamžitě ten hovor odpojili a následoval trest. Taky jste teda měli jenom 15 minut hovoru týdně, který jste mohli využít jenom ve volném čase, který ho nebylo moc. A když tu pořád tak jako naťukávám ty tresty, tak pojďme se na ně podívat podrobněji. Trest jste dostali, když jste se pokusili utíct, nebo jste nespolupracovali při terapii.
dalších, k těm se taky dostaneme. Ale trest jste mohli dostat, i když jste se třeba chovali až moc vzorně, protože podle personálu jste stejně museli udělat něco špatného, akorát oni na to ještě nepřišli. Nebo třeba, když jste se s něčím svěřili na terapii, tak to pak bylo použitý proti vám jako záminka pro trest. So many states want to use Elan that there's a waiting list. But on the other hand, one state agency in Massachusetts will no longer send their youngsters here because they object to the way the children are treated. One reason is the use of physical punishment. Jeden z nejčastějších trestů bylo něco, co by se dalo přeložit jako valná hromada. Vy, jako ten problémový člen, jste stál před zbytkem studentů, který vám křičeli do obličeje všechny důvody, proč jste hrozný člověk. And you're running your lives and standing up there, trying to make people feel sorry for you. Mohli vám nadávat a trvalo to klidně hodinu. A ty lidi šli a křičeli na vás hrozný věci, protože prostě kdyby to neudělali, skončili by buď na vašem místě, nebo ještě hůř. A pokud jste začali třeba brečet, nebo jste prosili, ať přestanou, personál nařídil těm studentům, aby k vám šli blíž a křičeli na vás ještě z menší vzdálenosti. Kolikrát ty lidi byli tak blízko, že na vás prostě prskali, když vám nadávali. Byla tu jedna slečna, která řekla, že po dobu 3 let, co tam byla, se každý den pořádala valná hromada, kde právě na ní křičeli. Dalším častým trestem byly cedule, které jste museli nosit a ty měly za cíl vás ponížit. Byla tu slečna, kterou přistihli držet se za ruku s klukem a musela pak nosit ceduly s nápisem "Prosím, zeptej se mě, proč jsem dělal." A tuhle ceduli si teda musela sama napsat a taky teda kvůli ní byla uspořádaná valná hromada, kde ji ostatní nadávali za to, že se s někým držela za ruku. Pokud jste si museli napsat ceduli, proč jste hrozný lidi, musela vám ji schválit nějaká pověřená osoba. A pokud to bylo moc slabý, tak vám to neschválili a museli se přitvrdit a psát horší věci. A logicky, čím horší verzi jste psali, tím hůř jste se sami ze sebe cítili. Byl to ještě takovej podobný trest, kde jste na papír napsali všechno, co jste kdy udělali nebo si mysleli a teď si za to stydíte. A údajně vám to mělo pomoct dostat to ze sebe a cítit se pak líp, ale ve výsledku to akorát později bylo použitý proti vám. Při dalším trestu jste třeba nosili potupný kostýmy. Když se třeba někdo svěřil s tím, že měl špatný dětství, tak pak musel přes oblečení nosit plínu. Byly tam slečny, které si prošly nějakým násilím a ty pak museli nosit minišaty, podpatky a přehnaný make-up a takhle jste museli chodit klidně i měsíc. Pak tu byl trest, který se jmenoval pot. Dostali jste prostě vyznačený kus země, kde jste museli být celý den a celou noc a pokud jste třeba usnuli a vyčouhla vám noha ven, trest se vám prodlužoval. Jedno dítě tady takhle bylo 6 měsíců a bylo toho mnohem víc. When they refused to participate in the Elan program, they were put in this dumpster filled with garbage. They've been living in it for 2 weeks. The boy outside the dumpster is guarding them. If they escape, he'll be put inside. Poslední trest, o kterém se chci bavit, se jmenuje Ring. Až 15 lidí stálo v kruhu, na sobě měli boxerské rukavice a vy jako ten člověk, který se nějak provinil, jste teda stáli v kruhu a ty lidi se na vás střídali a jeden na jednoho jste boxovali a zbytek těch lidí na vás prostě křičel různý hrozný věci. The girls get put in the ring too. We're a equal rights facility and we never allow the bully to win. Stávalo se, že jste z ring odešli i se zlomeninou, častokrát to byly zlomený nosy, žebra. Taky se stávalo, že ty lidi ztratili vědomí. A v roce 1992 tenhle trest stál život 15-letýho Filipa. Filip vyrostl v dost dysfunkční rodině, jeho otec napadal jeho matku a Filip prostě nevěděl, co se s tím počít. A tak začal dělat problémy, takže jeho matka ho poslala do Elan. A taky teda věc je, že Filip trpěl na bolesti hlavy, jenže personál se myslel, že si to Filip vymýšlí, aby nemusel pracovat a účastnit se terapii, takže jako trest šel do ringu. A tam dostal takovou nakládačku, že spadl na zem a dostal záchvat. A vlastně opět si všichni mysleli, že to Filip hraje, takže ho tam nechali. 20 minut. 20 minut se tam prostě třásl na zemi a ty lidi ho dál boxovali. Až teda někomu došlo, že už tohle trvá jako fakt dlouho a Filip se nezvedá a vlastně se ani nesnaží bránit. A někdo konečně zavolal sanitku. Jenže už to vlastně k ničemu nebylo. Filip ještě tu noc zemřel na mozkový aneurysma. A tohle je moment, kdybych čekala, že ten ústav někdo zavře. A Joe a další lidi ponesou následky, protože samozřejmě Filip se do nemocnice dostal
dobitej jako pes. Ale nic se nestalo. Naopak je začátek 90. takže Joeovi stačilo podplatit pár novinových článků, aby o tom nikdo nenapsal a byl klid. A lidi tam dál posílali svoje děti, protože netušili, že se tam něco takového stalo. A spousta lidí si opravdu myslela, že pro svoje děti dělá to nejlepší, co můžou. A teď se přesouváme na terapie. I když s terapií to reálně nemá vůbec nic společného, spíš se to podobá těm trestům. This is called confrontation therapy. Because with you it's gonna be one minute more. Give me one more minute, just a second, maybe tomorrow. It's now, Eleni, it starts now. No, you know, you never tested yourself. Pak tam taky byla scream therapy, kdy jste prostě křičeli z plných plic, jakože ne žádný slovo, prostě jste jenom řvali. A to vás jako mělo uvolnit a zbavit stresu. A to bylo všechno. Víc terapii tady nemám, nebo jsem alespoň žádný další nenašla. Rozhodně se mi mnohem z nás hledali tresty než terapie, což podle mě taky samo o sobě říká hodně. Ono totiž, abyste v LA mohli pracovat jako učitel nebo terapeut, tak jste nemuseli mít na to vzdělání. Stačilo, že jste dokončili střední školu a spousta pozdějších zaměstnanců byli sami studenti Elan, takže prostě asi tak. Spousta těch dětí byla tak hluboko v nějakém surviving moodu, že jim bylo jedno, co komu dělají, protože chtěli hlavně zachránit sebe. Nebo jim jako i bylo líto, co dělají, ale věděli, že kdyby na místě těch trestaných byli oni, tak by se jich taky nikdo nezastal, protože prostě nikdo nechtěl skončit jako terč. A pokud se ptáte, kde je ta výuka, protože jsem o ní ještě vůbec nemluvila, tak se vyučovalo od 7 do 11 hodin večer. A to tak, že jste si prostě otevřeli učebnici podle toho, jaký předmět jste zrovna měli. A buď to jste jenom předčítali tu učebnici, nebo jste tak nějak tu látku museli jako pochopit sami a na konci jenom odevzat učiteli nějaký jako worksheet, prostě papíry vypracovaný s tou prací, kterou za ten čas odvedli. Nebyly tu žádný testy, žádný známky, žádný prověřování vašich znalostí. Ani se vlastně nikdo cíleně nesnažil o to, abyste tu látku pochopili. A důvod, proč škola byla tak pozdě večer, byl ten, že když jsou žáci unavený z práce, líp se ovládají, což je věc, kterou řekl sám Joe. Jenže pokud jste při dělání školy náhodou usnuli, opět následoval trest. Večerka pak byla o 11:30 a v 7 zase budíček. Teda pokud jste zrovna nestrážili přes noc v lese, aby nikdo neutekl. Dvěma lidem se sice povedlo utíct, ale stejně zemřeli. V červenci 1990 utekl 15-letý Brett Glickman. Ten se dostal do města Norway a zaklepal na dveře Todda Blaylocka. On se totiž údajně měl znát s jeho dcerou, proto se vydal právě tam, jenže prostě bylo uprostřed noci, Todd se bál, měl sebou zbraň a Brett dostal ránu do hrudi a zemřel. V březnu 1993 utekla 17-letá Dawn Mary Birnbaum a byla nalezená o 3 dny později v závěji u mezistátní silnice. Ona se dostala k silnici, kde se jí podařilo stopnout kamion a řidič řekla prostě, co se děje, kde se tam vzala, odkud utekla. Ale ten řidič, James Robert Cruz Jr., z Dawn prostě neměl dobrý úmysly. Po nějaký době zastavil, měl s ní proti její vůli styk a pak ji připravil o život. Později byl teda dopaden a dostal do životí. Když ale Dawn našli, byla podvyživená a měla na sobě známky různě starých a různě vážných zranění, který prostě všechny nemohl způsobit jenom James. A i když se pensylvánská policie vlastně snažila vyšetřovat, tak Joe měl v tu dobu podplacených tolik lidí, že to nikam nevedlo. Jediný případ, kdy se někomu povedlo z Elan uprchnout a nejspíš přežil, byl 16-letý kluk, který utekl v roce 1979, doběhl do domu jedné rodiny a ta zavolala na policii. Ten kluk teda řekl policii, co se v té škole děje a jak utekl. A místo toho, aby ho teda ta policie vrátila do Elánu, jak podle zákona měli, tak ho vzali do místní restaurace, kde se měl domluvit s některým z řidičem kamionu, aby ho prostě svezl domů nebo tak něco. A dál o tom klukovi už nic nevíme. Takže snad byl v pořádku, pořád je konec 70. let, to mediální pokrytí nebylo takový, jako je dneska, ale prostě po tom klukovi se slehla zem, takže těžko říct. Policie v ten moment Elán neprověřila. Ten incident neměl žádný následky, neproběhlo žádný vyšetřování, prostě nikdo nic neudělal. Ale už během 80. a 90. let se Elan několikrát řešil. Ve škole se udály nějaký malý změny, ale vždycky šlo jenom o to trošku obrousit ty nejostřejší hrany, nic
co by stálo za řeč, prostě vždycky jenom potřebovali někomu jako sklapnout. Škola neustále bojovala se sociálkou a v 90. letech a na přelomu tisíciletí probíhal soud proti muži jménem Michael Skakel. Ten v 70. letech připravil o život 15-letou školačku jménem Martha Moxley. Tehdy se to podařilo nějak zahladit. Michael byl ale problémový i dál, měl problémy s alkoholem a 2 roky potom, co teda Martu připravil o život, se dostal do Elan School a často se tam ostatním studentům vychloubal právě tím, co Martě udělal, s tím, že samozřejmě za to nebude potrestaný, protože je Kennedy. To je to, odkud vám tohle jméno může být povědomí, protože většinou, když se probírá prokletí Kennedyovy rodiny, řeší se i Michael Skakel, protože i když teda nemá to příjmení, tak je to synovec Roberta F. Kennedyho. Ty děti v Elan s tím nic udělat nemohly a personál Michaelovy činy kryl. Za prvý proto, protože z něj měli peníze, za druhý proto, že na tu školu by to hodilo špatný světlo. Jenže i na Michaela nakonec došlo a když na ten soud došlo, začaly na povrch vyplouvat i různé praktiky, které v Elan School fungovaly, protože svědci z Elan School, který měli vlastně Michaelovi zaručit nějaký alibi, spíš tu situaci využili k tomu, aby před soudem odhalili nějaký věci a jak to v Elan School fungovalo. A protože Michael Skakel měl konekce na Kennedyovi, jeho případ byl velký skandál. A byly toho plný noviny. A na té vlně se svezl i Elan. U tohohle soudu teda konečně vypluly na povrch některé tresty, včetně ringu. Vyšetřovatelé si to spojili s tím Filipovým úmrtím a konečně začalo vyšetřování Elanu. A vlastně hnedka vyšetřovatelé našli spoustu doslova jako trestných činů, které se tam děly, což je fakt smutný, protože oni se ani nemuseli moc snažit, aby něco vypátrali a to se tam v tady tu dobu dělo už 30 let. Začalo se to vlastně hýbat jenom díky tomu, že si případ na starost vzala NYPD. Do té doby to totiž vyšetřovala policie státu Maine, která na tom zrovna pečlivě nepracovala a taky měla ve zvyku prostě všechno vyslepečit médiím, takže když měli třeba nějaký podezření na Elan, první to věděli noviny, z nich se to dozvěděl Joe a škola a prostě měli čas zahladit stopy a domluvit si výpovědi, takže policie státu Maine prostě nikdy nic nenašla. NYPD prostě šla, zaklepala na dveře Elanu a našli důkazy pro ty tvrzení, které zatím měli. Do toho ale Joe Ritchie zemřel na rakovinu plic, takže žádný následky za svoje činy už nikdy nenesl a školu po něm převzala jeho žena Sharon. A fakt šokující je, že ani s tím, co se vědělo, tak se škola nezavřela. Jenom vlastně změnila majitele, přestalo se s některýma trestama, jako ring nebo ty potupný kostýmy, ale ten ústav fungoval dál dalších 11 let. Nechápu. Vůbec ne. V roce 2010 se ale objevil jeden redditový post, který právě odhaloval Elan. Byl to post od studenta, který Elan navštěvoval v 90. a už nějakou dobu měl webovky, na kterých bojoval za to, aby tady ten ústav zavřeli. A zkusil teda postovat i na Reddit, protože by tam mohl zaujmout větší publikum. Netušil ale, jakou bouři tím spustí. Začali mu odepisovat doslova stovky lidí, kteří na Elan chodili taky, vznikaly další redditové příspěvky, další vlákna, začalo se to nabalovat jako lavina. Spousta lidí začalo dělat takový vlastní soukromý vyšetřování, protože v ten moment ta škola pořád fungovala. Chytly se toho média a články o ústavu pro problémový teenagery v Maine začaly plnit titulky v médiích. Lidi našli starý záznamy NYPD, ve kterých se psaly hrozný věci o praktikách školy a vlastně nikdo nechápal, jak je možný, že ta škola ještě furt funguje. A ani po roce naštvání lidí nepolevilo. Dál do toho šťourali, dál šířili pravdu o tom, co se tam děje, až nakonec 23. března 2011 Sharon oznámila, že k 1. dubnu bude Elan School uzavřena. A jako důvod uvedla klesající počet žáků, ke kterému došlo kvůli tomu, že se škola stala terčem drsných a falešných útoků lidí na Redditu a teda i jinde po internetu. Jejich cílem bylo školu zavřít. Akorát, že tyhle zlí lidi z Redditu měli pro svoje tvrzení dlouhou řadu důkazů. I přesto, že zrovna Elan School byla zavřená, podobné zařízení pořád fungují. Pořád jsou legální a je to multimiliardový biznis, kterýho se jeho majitelé za žádnou cenu nechtějí vzdát. I když teď existuje už několik studií, které jasně dokazují, že podobné programy jenom velmi zřídka dokážou vyřešit ty problémy, se kterými tam ty mladí lidi přišli. A mnohem častěji ty lidi potom odcházejí z toho programu s traumatama, který
si vytvořili tam, kvůli tomu, jakému zacházení byli vystavovaní. A zanechává to na nich dlouhotrvající psychologické následky. A jenom 10 až 15% z těch, kteří se takových programů účastnili, se podaří tady ty traumata překonat. To jsou 2 až 3 lidi z 20, který si z toho zařízení, který je mělo napravit, odnesou trauma a podaří se jim ho překonat. A je to jenom jasný důkaz toho, že tady ty zařízení napáchají mnohem víc škody než užitku. Kdyby vás to zajímalo dál, přímo o Elán vznikl dokument The Last Stop, který režíroval absolvent Elánu, je tam hromada rozhovorů se studentama, dá se to najít volně na YouTube. Taky pokud rozkliknete asi jako jakýkoliv redditový vlákno na tohle téma, najdete hromady příběhů lidí, kteří tam byli. Tohle bude z dnešního videa všechno, pokud byste o Troubled Teen Industry chtěli vědět víc, tak mám na profilu už asi 3 videa, jedno přímo o Troubled Teen Industry, jedno o Paris Hilton, která si prošla spoustou tady těch zařízení a jedno o škole, která spadla pod tato Troubled Teen Industry, která se nacházela přímo u nás v České republice. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád za like a odběr, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.